Vítám vás při sledování pořadu Keci páry telecí. Další řádné jednání zastupitelstva obce Jiřetín pod Bukovou se uskuteční ve středu 25. dubna od 17.30 hodin ve Vile Schovánek. Hlavním bodem jednání bude změna staré vyhlášky o odpadech. Dnes mám na téma odpady pro vás jen dvě malá upozornění. Někteří z vás zbytečně vláčeli svůj černý pytel se směsným odpadem do sběrného dvora. To je ale špatně. Černý pytel po jeho naplnění stačí v den svozu vystrčit před svůj dům, odkud jej obec odveze. Aby byl odvezen, musí být připraven před domem v úterý do 6.30 hodin, kdy probíhá svoz. A to přidělené číslo se na černé pytle nelepí. Tříděný odpad odkládaný do červených pytlů nesmí být znečištěný zbytky potravin. Různé kelímky, sáčky, folie, plechovky, nápojové kartony od mléka je nutné před uložením očistit či opláchnout vodou. Obec Jiřetín obnovuje po delší době pořádání slavnostního aktu vítání občánků. Letošní vítání se uskuteční v sobotu 21. dubna ve Vile Schovánek a pozváno na něj bylo 8 rodičovských párů. Fotbalový tým Albrechtice Jiřetín sehrál v sobotu své první utkání jarní části okresního přeboru v Kokoníně, kde prohrál docela vysoko 8-0. Naše mužstvo postrádalo v tomto utkání 6 hráčů základní sestavy pro zranění a nemoc. Již tuto sobotu 21. dubna však mají hráči možnost napravit špatný dojem z nepovedeného utkání, když na domácím hřišti u Kamenice se utkají s mužstvem Stanvaldu. Zápas začíná v 16 hodin a zveme na něj všechny příznivce našeho týmu. Obec Jiřetín pod Bukovou pořádá 5. května 2012 závody v přespolním běhu Memoriál Petra Škrabálka. Závod je určen pro všechny věkové kategorie a start první z nich je stanoven na 10. hodinu. Start a cíl bude před kulturním domem v Jiřetíně a prezenci účastníků je možné učinit v den závodu na místě. Délka tratě pro hlavní kategorii muži bude 6 kilometrů.